Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vitáskové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vitásková. Kapitola 23. Kdo se bojí, nesmí do úřadu. Velká kapsa se cítil vítězem. Náměstka Nory pod různými přísliby a zastrašováním donutil podepsat ceník. Podařilo se mu vyhrabat za pomoci svých fízlů nějaké vážné prohřešky z jeho bývalého působení, snad něco kolem pozemku, a náměstek poslouchal jako hodinky. Pochvaly se na něj jen hrnuli a sám si vyhodnotil, že není jiné možnosti, než že bude šéfem, až zlikvidují Noru Kamilu po jejím návratu z nějaké dovolené. Nora měla průběžné informace tak podrobné, že to vypadalo, že se snad nahrává každé slovo, vyšknuté v souvislosti s energetikou. Věděla vše a při její povaze z toho měla ohromnou radost. Po třech týdnech se začala těšit na zpáteční cestu, nikoliv na Prahu, kterou s Elis proklínali, ale na to, jak se zráci zatočí. Její seznam se rozšířil nejen o ty, kteří ublížili Kamile, ale i o ty, kteří se snažili ublížit jí. Pomstychtivá Nora se připravovala na odvetu. V duchu si jen zopakovala, že velké akce, které nemá posvěcené NVO, nebude dělat v takovém rozsahu, ale že by od nich úplně upustila ve svých plánech, o tom nebylo ani náznaku. V klubu po novém roce bylo veselo. Penízky byly zajištěny a konec Nory se blížil. Pěkně jsme ji dostali. Změna zákona, kterou jsme vymysleli, ji zlomí krk. Kriminálnice jedna, půjde mimo službu. Usmíval se jízlivě hlavou, který se na nějaký čas dechoval a nebylo o něm ani slechu, ani dechu. Jak říkala babička. Často vřískal v parlamentu a v televizi na programech, kde měli redaktoři radost, že dokáže urazit kohokoliv, koho mu dají do rány. Tentokrát měl radost, že se Nory Kamily zbaví a budou moci pokračovat ve své krasojízdě na plundrování veřejných financí. Koho dáme místo báby, až to vzdá? Zahájil hlavou opět po delší odmlce řečnickou otázkou nejzajímavější téma dne a usrkl si vodky způsobem, jak pije osel, když nemá žízeň. Ona to nevzdá, škytl Kvído v rohu klubu, protože věděl po těch letech, že Nora Kamila je tvrdý oříšek. Pánové, musíme brát v úvahu, že jsme se jí za těch několik let nezbavili. Proč si myslíte, že to vzdá teď? Oponoval Eda. Jehož právnické vzdělání mu napovídalo, že s tou změnou zákona se jim to nepodaří zvládnout. Talár se chtěl zasloužit o uznání a stylem kazatele přišel se svojí troškou do mlýna. No tak ji odsoudíme a bude. To jste měli udělat již dávno a ne se s tím pořád prckat. V klubu se rozvinula hádka, kdo zavinil to, že Nora Kamila je stále v úřadě a odírá je o prachy. Nakonec se shodli na kobercovém náletu, který zahájí hned, jakmile se vrátí z dovolené. Musíme na ní zaútočit, nějací úředníci z toho jejího podělaného úřadu. Plán byl dobrý, ale Nora nevypočitatelná. Hned po příletu rozdávala novinářům úsměvy a rozhovory. Předváděla se, jak je hezky opálená. Atik se tvářil, jako by uměl plavat. Fotky na titulních stránkách novin a časopisů vypovídaly o opaku toho, co si tato žoužel představovala. V médiích se objevily komentáře, že Nora je zněvně odpočatá a bojovně naladěná. Jak se novináři mnohdy mýlili, tak tentokrát měli 100% pravdu a neskrývali radost, že se blíží zase nějaké utkání mezi Norou a nenáviděnou vládou. Tiše jí fandili, protože nahlas si to ani svobodná média nedovolila. Nora byla ve svém živlu. Míla s Hlavounem četli společně monitoring a zuřili. Co to tlachal Teflon a Hrábě, že teď ji dostaneme? Že velká kapsa uzavřel dohodu s jejími lidmi? Já toho mám již dost. Je to kráva jak bík.
nenacházel hodnou nadávku míla a bušil pěstí do starožitného stolku, který nebyl jeho. Nora si blesku rychle vyhodnotila situaci a rozhodla se přejít do protiútoku. Vyrazila na hrad za králem žalovat, jak to komentoval za pár týdnů v klubu Lopata s Hlavounem. Jako doposud král vřele přijal, podpořil a nám dal potlamě, řekl plačtivě autista. Co s tím budete dělat, ozval se Míla. Všichni byli již ze situace utahaní. Fízl se také necítil ve své kůži a nebylo to chřipkou. Strach, že se o útoku na Kamilu Noru dozví manželka, u něj narůstal. Musíš ji odsoudit a to hned, zaútočili všichni svorně na Talára. Ten se kroutil jako housenka pod traktorem do chvíle, než mu Hlavoun připomněl jeho prohřešky s tím bílým práškem a chlapečky, kterým údajně pomáhá, když je z nádraží tahá domů. Talár se zapotil. Svaly na stehne se mu chvěli strachem. Věděl, že se mu nic nemůže stát, pokud bude plnit úkoly. A tak plnil. Před vypršením lhůty pro konec Nory, jak to vymyslel Teflon s Edou, ji odsoudil na 10 let vězení. Při vynesení rozsudku se všem zatajil dech. Zmlkla i média. Jen Nora se rozuřila do bezvědomí. Věděla o procesu i trestu s informací NVO předem, ale vztek nedokázala skrýt. O to víc jí práce bavila a rozhodla se nejen setrvat, ale ještě více se věnovat analytické práci, vyhledávání zločinců v této síti chobotnice, která z veřejných financí platí nejen svůj ničím nezasloužený pohodlný život, užívá si plnými doušky blahobyt, který si vytváří z ukradených peněz těch chudých. Samozřejmě hlavním úkolem, který plnila, bylo napojení těch grázlů na organizovaný zločin. Její seznam se pomalu doplňoval dalšími jmény. Neměla ráda styl práce, kdy musela některé spáče vyprovokovat, aby je pak mohli lépe odhalit. Připadlo jí to tak podle, jako akce, které prováděl Groš, když ještě pracoval na úřadě se svým bratrem Fízlem. To, co oba bratři vyváděli, odsuzoval i Ron a Richie. Ani tito dva neřekli oběma bratrům jinak než šmejdi. Je pravda, že chvíli jí trvalo, než vyhledala informátory bílé psy po Kamile, chvíli jí trvalo, než navázala kontakt a přátelství s částí policie a justice, která pracovala pro blaho tohoto národa a státu. S těmi pak pracovala na odkrytí méně závažných kauz, protože jí bylo jasné, že složitější případy by mohly tuto zdravou část represivních složek připravit o hlavu. Bylo jí při takovém jednání s jedním z vysokých, nejvyšších, jak říkala Nora, nejhezčích a nejčistších detektivů řečeno, nevěřte policajtům. Tato slova v ní nechala tak hlubokou stopu, že je slyší stále. Když vám to navíc řekne policajt, tak vám běhá mráz po zádech a může být venku 35 nad nulou. Bohužel měl pravdu, i on byl za nějakou dobu popraven. Nora nazbírala neskutečné množství informací o řádění těchto pijavic, které ztratily úplně zábrany, když si byli jisti, že mohou dělat, co chtějí a páchat zlo na tomto národu. Bavila se tím, že nechávala vplout do kalných vod a pozorovala okem dravce, jak se svoji nenažraností dostávají sami do pasti nebo na udici. Když sváděla boj s velkou kapsou, a to v přímém přenosu několik let, vynaložila část svého úsilí a těšila se na to, že on z úřadu vypadne. Stalo se. Její úsilí bylo ukončeno úspěšně a to rozhodně není konec tohoto souboje, jen bude veden jinými silami. To Nora věděla moc dobře, na koho má políčeno. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Četla Alena Vitásková.